Ahoj kluci, ahoj holky. Mám nápad, víte co? Přivítáme dnes Michala svátečně. Jo, tak pozor. Ať žije Michal! To jsem se lekl. Ahoj holky, ahoj kluci. Michale, co pak to schováváš za zády? Já no. Nic. Aha, tak ukaž pravou ruku. Klidně, podívej, nemám aha, tam nic. Nic, tak ukaž levou ruku. No tam taky tedy nic nemám, že jo? Tak ukaž obě ruce teď. Je. Teď? Nic. Jo. Aha, tak teď se otoč do kolečka pěkně. Ach jo. Já to věděl, máš něco za páskem. Co to je? Tohle je dálkový ovladač. Ovladač? Na co ovladač? Je, na nějaké autíčko, viď, kde ho máš? Kde pak, Františku? Na autíčko ne. No. Tak na světla? Já ti to vysvětlím. O Vánocích je v televizi spousta pohádek. To je, to a je, já to jsem je. Ho přines právě do kouzelné školky, abychom si mohli pustit nějakou pohádku, jo. Františku. Já už se tak těším. A není to obyčejný ovladač? Ne, tak na to jsem zvědavý. No, to je ovladač na televizi. No, na televizi, to už si říkal, to není nic nového. Takhle televizi vypnu a zapnu. Je, to jsem se lekl, teď jsme na chvilku úplně zmizeli. No, ale když zmáčknu tenhle ten puntík, jo, tak budeme úplně někde jinde. Tak, to bylo, co? To bylo vysílání pro plišáčky, to je úžasný vynále. Ale dávej pozor, já tímhletím dálkovým ovladačem vypnu zvuk. Podívej. Jsem ho zapnul znovu. Je, teda Michale, ale k čemu nám takový dálkový ovladač bude? Vždyť kouzelná školka umí pustit jakoukoliv pohádku a nikdy jsme k tomu žádný ovladač nepotřebovali. Já jsem ti to ještě neřekl. No, Františku, s tímhle ovladačem, s tímhle speciálním dálkovým ovladačem můžeš ovládat dokonale moji televizi, která umí pouštět jakékoliv pohádky, na které si vzpomeneš. Počkej, jakou tvoji televizi, Michale? Můj nový světový vynález. Cože? Tady máš ovladač a já jdu pro ní. No, nazdar. Já jsem věděl, že to nebude jen tak. Michal něco vymyslel. A jak ho známe, bude to další nesmysl, ale pšt. Už jsem zpátky, Františku, i se svojí novou televizí. Co jsem říkal? Nesmysl, ale uvidíme. Michale, teď vyzkoušíme, jak to funguje, ano. Já začnu postupně mačkat všechny knoflíky, co tady jsou, jo. A Františku, dávej pozor, ta moje televize podle toho, jaký zmášneš puntí, ti zahraje jakoukoliv pohádku. Tak schválně, pozor, mačkám, tak cvak. Pojďte, pane, budeme si hrát. A Mach řekl, to se ví, na co máme sluchátko. A Runcajs na to, ho, ho. A v tom křemílek na něco narazil. To byla pecka. Bob dostal ránu, že viděl kolem své hlavy samé hvězdičky. Dobrý je to, dobrý, dobrý. Šebestová se na to nemohla dívat, vykřikla, necháte toho. Vidíte mě? No tohle, to je teda legrační, to si určitě bude přát pod stromeček každý. Michale? Michale, proč jsi smutný? Protože jsem prohrál. Jo, ale to tak bývá. Člověk jednou prohraje, jednou vyhraje. To se stane každému. Víte, kluci a holky. A prosím tě, v čem jsi to prohrál? V kopané, Františku. Jo, a s kým jsi hrál? No s dětmi. A jo. Kolik gólů mi dali do mé branky? Podívej se. Páni, no jo, Michale, to je přece ale legrace. Ty si nejspíš zapomněl, že jsme poprosili minulé kamarády, aby nám namalovali brankáře, co dostává spoustu gólů. Počkej, takže vlastně tohle to nejsem já. No, to je, víš, že ne? To je náš soupeř. Jupi, tak teď jsem zase šťastný. No výborně, tak nám ty obrázky ukaž, ať si je můžeme společně prohlédnout. Podívej se, jaký gól jsme střelili.
Páni, ten brankář se tváří, viď? No, to namaloval Pepča. Uh-huh. Aha, a pozor, tady je brankář, který se mračí od Teresky. Páni, a taky mu míč sviští do sítě, viď? Je, tady je brankářů několik a nedokázali chytit míč, který tam kopnul Mikuláš. Páni, no jo, na mou duši. Ještě další, Michal. Je. Františku, a je to tady. Tady jsem v brance já a dostal jsem 3 góly od Ondře. No jo, no tak se musíš příště víc snažit. Jo, tady ten brankař má správné ruce. Úplně přes celou bránu. Páni, na mou duši, a přesto ten gól dostal, viď? No, to namaloval Tom. Páni. A tady ten brankář, ten má zase velké prsty. Ano, daleko. Aby mu tam nic neproklouzlo, ale je mu to málo platné. Ale nejvíc gólů dostal od Marečka tenhle ten brankář. Páni, no jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gólů, no to už je něco. Ty puntíky, ty jsou jako šišky. Hele, Michale, poslouchej, ale máme tu 3 krásné ceny. Co kdybychom vybrali 3 kamarády, kteří od nás dostanou takovouhle pěknou věcičku? Já měl stejný nápad, ty si ho řek a já ten nápad splním. Tak tedy a pěkně spravedlivě. Jdu takhle dozadu, tady mám obrázek, od koho to je? Od Kuby. Páni, tak Kuba je první šťastlivec, kdo od nás dostane dáreček. Ano, a tady mám brankaře legračního, od koho to je? Od Aničky? Na mou duši, tak to je 2. vítěz a kdo bude ten 3.? To je zrovna ten první obrázek, který jsme si prohlíželi. No jo, kluci a holky, tak vítěze známe, moc jim blahopřejeme, ale všem ostatním posíláme další dárek a to je 2. pohádka. Týden budou Vánoce. No jo, moc. 7x se vyspinkáme a přijde Ježíšek. Já se taky moc těším, hlavně na to vánoční cukroví. No jo, to my máme ve fanfárii taky moc rádi. Já vím, ale nesmíme se ho moc přejíst, jinak nás bude bolet bříško. No. A když se to stane, musíme se pořádně rozhýbat. Jak to myslíš, Michale? No, že bychom měli sportovat. No jo, tak pojďme třeba sáňkovat, jestli to jde. Ne, venku z kouzelné školky, to ne, Františku, tady. Tady se žádný zimní sport dělat nedá. Já taky nemluvím o zimním sportu, ale já mluvím o letním, o kopané. No jo, jenomže to nejde, mohli bychom míčem schodit třeba adventní věnec a to by byla škoda. S tímhle míčem? Těžko, Františku. Jú, takový malinkatý míč jsem nikdy v životě neviděl. Ten je tak malý, že ho ani nedokážeš nakopnout. Jak to, že ne, Františku? No samozřejmě velkou nohou ne, ale já mám malé nožičky. Podívej se, už si zavážu tady tkaničku, druhou tkaničku. Tady budu mít spoluhráče a tým je připraven. Výborně, tak hurá do toho. Tak naši útočej a pozor. Patrně, Michale, páni. Střílej. Gól, sláva, vedem 1-0, výborně. To je tedy něco. Michale, musím říct, že takováhle kopaná je opravdu zábavná a dá se hrát i v kouzelné školce. Kluci, holky, víte co, necháme si Michala hrát a spolu se pěkně rozloučíme. Mějte se fanfárově, ahoj!